že letím aspoň 3 schody? Nechci, že vůbec. Čak do půlky skoro, vole. Píčo, chtěl bych to poslat ještě dál, mám z toho strach jako. Máš strach? Jako, Na schodech ti stačí trochu na šikmu a vole, jdeš do hajzlu, že? Tak dám ještě jeden pokus. Máš strach, nejsi to ty, že? Dído, to bylo trochu jinak, vole. Píči. Já jsem slyšel také. Ne. A dojel si, vole. Bylo rychle. Tak jdem do Decathlonu. Ještě, že jsem to řekl, bo pičo by si vole dojebal rafek, že jo? Ty pičo, já to rozkušu. To bez tak vole v tom puklem, ne? A to je pičo už asi 3. vole ten. Plášť? Duše. Jo. Normálně.